Čaute, bozaranti! Jak se máte? Já jsem skvěle, protože Nikola mě spala. Vidíte? Bolí to. Já jsem mi to takhle, to je jedno, co jsem mi tam chytila, ale bolí to. Nebudeš to ukazovat. Přidávám to přece na YouTube, chceš, aby tě zabili? Ať? Chceš, aby za tebe přišli policajti? Ať? To jsem chtěla říct. No, to jsem chtěla říct. Víte, vás tohoto vydám? Je tady se mnou, schovej to. Se mnou Nikolka Buzíka. Tak se jmenuje. Co jsem chtěla říct za? Jak se máte? Jsme přišli. Kdybyste to. To bude krásný závěr. Já jsem ale šikovná youtuberka. Nikolo? Taky jsi šikovná. Nikola! Furt tady pliva. Co je na tebe? Pojď! Za chvíli mi jede autobus. Kolik? 27 ve 35 mi jede. Tebe ne. Jede až v kolik? Kolik je? 14 za to 7. No počkej, jak to dělat? Já mám takový křiklavý smích. Tak takovej nemám. Tak, já to video jsem nevydala, ale chtěla jsem. Ale já jsem smazaný. Ona, že u toho pán. Ona mě hodila do toho. Čume? Cesta. Niko, táhni. Tak co nejdeš? Čau, to je tvůj autobus. Tak. Čau, to je bzranky. Chceš to držet? Chceš to držet? Nebudeš to držet. Ty se musím přímo našklat. A musíš takhle. Jsme hezký. Jsem hezčí? Tak co děláš? Musíš to nahoru. Ale i na sebe. Já se to nevidím. Máš takhle dole. Takhle? Ne. Až tak jo. Můžeš vidět, že jsi youtuberka. My jsme obě dvě youtuberky. Jmenuje se tam Vivi.Sisková. Velký S. Ne, kecáme, my se tam jmenujeme. Já se tam jmenuji Sisková. Fakt? Kdyby se to nekecáme. No. Hele, založíme si svůj kanál a budeme tam přidávat videa spolu. Třeba z odpolka. Jo? No jo, to by bylo dobrý, jako co. A dostali jsme opět. Dej to nahoru. Pak bychom ukázali vám, co Takhle, umíme. trošku díl. Jak tancovat, víte co? Jaký... Já umím, víš jak umím tancovat? Nakrát! Já jsem tě rozuměla na kermance. Víš jak umím tancovat? Víš, takhle běž tam. Tam nic není vidět. Dobrý, už to máš. Ta holka neumí tancovat, já. Víte, byla na odběratelok. Na kermance. Jsem řekla na odběru krve. Byla jsem 8, 30, 40, 50 krát. No tak, je to normální. Byla. Tak nemůžeme táčet, že tam jsou nějaký kundy. Co nevadí. To je namyšlené. Tak já, až tak. No, kdybyste se zamenovat. No kermance. Řekni svoje pocity, když natáčíš. Jsou super. Tady to. Ne, já jdu tam takhle a tak. Jdu tam takhle a tak. Aspoň nás nikdo neuvidí. Budeme tam. Natočíme nějaký musical. No to nejde zrovna. Já jsem našla tu. No, co? Ne!
Jako ty ne, dej mi to dolů. Já jsem to jako jiná. Ale jsem. No tak rychle, vy to mám mokrý. Mám tě zbít. Dobrý, protože tě to uschne. Může zbýt, mám si, že se tě bojím. Tak. Už ujel autobus. Neprývla. Takhle, jak víš. Ty vole, že mi tady někdo uvidí, ty vole. Jo, víš, co mi říká vlastně, drž. Svojí pitobou hnusnou vypadáš jak kráva. Ale na Vasile, pozdravuj tě, je tam můj, ale je tam můj brácha, co se dovolíš? Na škole. A co kecaš ty? Pane mě nevěř, že to je, ale já tam můj autobus. Bitch! Takže vám řeknu, co mi ta kráva udělala. Plusla mi na botu. Neokřič do prči. Ty krávo jenom dostaneš a vidíš. Ne ode mě, ale od mýho bráchy Vasila. Tak pusu. Pocovoda, tak to jsi řekla správně. Co vám říct? Že dneska byl nejhorší den mýho života. Víte proč? Protože Nikola mě flusla na botu. Ty vole, to je úplně nejhorší den, no. No i když to už kočí. Já tady, já tady Ty jsi fakt blbá. Pane, že ty jsi chytrá. Vidíte, jak mě urazila a ona je sama blbá, říká, že jsem Ty čo, to vždycky pocit, já to nejdu. Co chci říct? Jo, ode mě. Dělám mi největší ostudu ever. Tež dost! Rozlouč. Jede autobus. Já mě jede autobus, rozlouč se tady. Co kecáš? Jo, koukej, už tam jede. Pojď. Ahoj všichni, papa. Počkej, není to vyjet. Půjde do toho kanálu. A obejmi to, co?